Trošičku by byla dobrá. Postačí, když si vezmeš šálek mouky, ke směsi to dáš. Dál něco sladkého, nekyselého, trochu soli máš. Vypečení, to je přece hračka, vanilku tam přidej. Možná ještě trochu navíc, a pak do zpěvu se hned dej. Košík, takhle hodný je košík, nedá se uspěchat košík, košík, košík.